Takže, dobrý den. Zase je moje první video na tomhle kanálu strašidelné věci. Dneska jdu prozkoumat bývalou velkou stanici, kde vlastně už se nepoužívá. Myslím si, že to bude sranda, protože tam jsou vlastně 4 baráky a z toho jeden je kamerové s kamerama, takže tam radši nebudu líst. A pokud byste chtěli, tak v příštím videu můžu prozkoumat tady tu louku, abych vám ukázal vlastně všechny vlastně tady strašidelné věci. Takže můžeme jít na to. A už jsme na místě. Vypadá to tady docela skvěle. Zatím, jo? Tady je asi nějaký sídlo feťáků, či co? Nevím. Dobrý. Jdeme dál. Jako lidi tady chodí, jo, kolem toho, ale prostě dovnitř se moc lidí nechodí kvůli tomu, že prostě je to tady scary, jo. Chodí sem hlavně odpalovat petardy, protože jinde by chytili fízlové, jenom tady prostě nic nemůže chytit, kromě jednoho baráku, který zapálil jeden čurák. Zavolili jsme na ně benga. No, dopadlo to s ním špatně, no. Jinak tady s klukama odpalím normálně petardy a já jsem si řekl, že natočím takové video. Nastalo něco na to. A půjdeme prozkoumávat to tady. Jsem trošku z toho nervózní, tam nás čeká první budovy. Sajraj všude, píčo. Dneska jdeme prozkoumat tu velkou budovu. A za 100 lajků budeme prozkoumávat ty 2 budovy, které vám ukážu. Jsou vedle toho hned. Ale prostě chci udělat video jakoby s těma. Poprosím, aby vám neušly takovéhle scary videa, tak o like a zvoneček. Díky, podpoříte mě těm. A pokud dáme 1000 odběratelů, aspoň do roka, což věřím, že dáme, tak udělám nějakou velkou challenge, nějakou výhru. Třeba o nějaký Nintendo Switch nebo něco takového. Tak jsme tady na našem místě, kam jsme chtěli jít, no. Tady ty píčo. To je ono, ty vole. Ty vole. Jsou trošku ztráty. Tam jsou nějaký bastardi, vole. Takže bych za nima šel. No tam jsou nějaký bastardi. Asi jdeme za nima. Vole. Teď natočím tohle video. V příštích videích bychom mohli jít prozkoumat tyhle baráky, takže teď jdeme se podívat do tohoto. No. Takže si odložím tady moji krásnou kolombrndu. No. Můžeme jít na to. Přední nevypadá ale vypadá to tady, jak kdyby byl tady už několikrát požár, ale dobrý, tady už nic nemůže chytit. Nějaký sajrajci tady, nějaký bordel.
jako nechápu to, jak můžou být lidi takový prasata. Ty vole. Takže v příštím videu, pokud aspoň dropneme 100 lajků, tak bych to viděl na větší prozkoumávačku s nějakým týmem. Nějaký třeba lidi si vyberu. A jo, tady bych to asi ukončil, no. Ještě se můžeme podívat dozadu. Prostě všude svinstvo. Fuj. Nic zajímavého ani, jakože scary to tady je, jo. Kdybych tady musel přespávat, tak bych se totálně posral. No, tady asi bydlí nějaký bezďák. No, to je pro dnešní video vše. Děkuji, že jste se koukali a doufám, jestli aspoň dáte ten, aspoň jak dáme těch 100 lajků. Budu rád, když mi dáte like a podpoříte mě a sdílejte tohleto video. Takže zatím zdarec sranec a v příštím videu, pokud dropneme těch 100 lajků, ne, prozkoumávat ten barák. Tak zdar.